představovat Hinka Vacka je člověk, který celou dobu, nebo většinu svého studia strávil na, jak se to tehdy jmenoval? Prostorová tvorba u Mariana Karla. Marian Karl je tady přítomen, protože je zároveň i oponent této práce, je to tak. A potom teda změnou pedagogů se dostal Hinek do situace supermédií. V tu chvíli nějak jako se chtěl změnit prostředí. A tak jsme ho přijali do našeho ateliéru, kde vedeme neustále různé diskuze nad způsobem, jak prezentovat a co prezentovat jako současné umění, protože Hinek má velmi radikální názor na to, co je v současnosti trendem v umění a vlastně se neustále polemizuje, považuje to za, jak to říct, eufemistické, aby to nebylo urážlivý, aby to nebyl podvod, ale aby to bylo... Zdá se mu to, že to je prostě už akademická rovina toho, co se děje. Proto se rozhodl vlastně pro víceméně takovou spektakulární instalaci, objektovou instalaci a má k tomu své důvody, které nám teď řekne. Jo? Řekl jsem to nějak? Já myslím, že vyčerpávajícím způsobem. Ani nevím, jako, co bych k tomu dodal. Ne, řekni. Já si myslím, že jako k tomu, co jsi řekl ty, tak já můžu říct opravdu to, že prostě, že vlastně já spektakulár, tohle slovo, já nevím, jestli je tohle správné slovo. Jako já si myslím, že jako participuju určitě na vizuální formě, to si myslím, že je dost zřejmé na tom, co jsem tady předvedl. A nemůžu říct, že bych si z toho nedělal srandu, nemůžu říct, že by se mi takováhle instalace líbila. Jako, to tvoje. Já tam používám určitý formy, které prostě samozřejmě jsou děsivý. Děsivý pro nás, pro všechny, protože jsme zažili takový diskošky a takovou prostě divnou prostě vlastně show, ve který jako nemůžeme pořádně jakoby jako vlastně nemůžeme v tom pořádně dýchat, jako tady v tom, ale přesto takové věci jakoby kolem nás jsou a my můžeme je pozorovat a ta estetika, kterou jsem tady zvolil, tak je prostě taková, aby jakoby ty konotace, které k tomu jako se vážou, tak prostě si myslím, že jsou dost jasný, jako jsou to prostě takový jako 80. léta, je to starý klub prostě, ve kterém něco takového jako jsou, jako je film Kouř, jako trošku vlastně. A já nemám pocit, že by to jako bylo špatně, jo. Já jenom prostě se podílím jako na té vizualitě, pokud prostě jakoby tady nějak jakoby něco konfrontuju, tak jako samozřejmě prostě jakoby konfrontuju. Já nevím, jestli mám jako úplně vyhraněný názor k tomu, jakoby, jaký je současný umění, ale jako já se rozhodně chci teda podílet na nějaký vizualitě, kterou prostě, když si tady trošku dám srandu, ale ze který prostě tady můžete vidět, že nějakým způsobem funguje. Ke svýmu konceptu, jako, který jsem si zvolil, tak to je umělec jako pseudovynálezce. Tomhle se všichni strašně divili. Já sám, když jsem to potom psal na diplomovou práci, jako, že to je název. A já myslím, že to byl jen takový jako pracovní název, který by měl určit nějaký jakoby, proces toho, jak to nakonec vlastně bude třeba vypadat. A já jsem se skutečně soustředil na to, aby to jako fungovalo, aby jsme to jako mohli před sebou vidět. A já to celé jsem udělal proto, abych to mohl vidět. Abych to skutečně si řekl, ano, to jsem zvládnul, ano, já jsem to viděl, ano, já
jsem to zvládnul, viděl jsem tu věc, která skutečně na natažení klikou udělá prostě bublinu. Můžeme to zkusit? Pojďme dožívat, jak to bude. To dělá. Je to, Hinku, performance, to znamená, že teď se díváme na dílo, teď když to tam seká? Ne, teď se díváme na to, že bez suchýho ledu to nefunguje, že jo? A funguje se bublina. To je ono. No a teď teprve to začalo. Teď to teprve začalo. To, že jsem udělal tady ty skutky, to je vlastně taková věc jako, že je to nejlíp vidět ze zhora. Tak proto jsou tam ty skutky, jo. Kvůli projekci. No. Ale jo, my třeba tady odsud vidíme, jak se tam jakoby ty věci tam vybudějí, jak jsou tam. No. Takže prostě jako opravdu tohle je jako určitá vizuální show. To, co se tam promítá, je vlastně úplně jedno. A co se tam teda promítá? No, promítá se tam takový jako pro mě třeba asociační video. Že jeden obrázek by měl jako vyvolávat další asociace a tak. Ale já se podílím na nějakým takovým jako, jak dělají lidi prostě třeba DJing, jo, a promítají to prostě na plochu, vlastně na nějaký diskošce, nebo prostě jako party, tak tyhle ty lidi hlavně chtějí, aby to bylo krásné, jako. Aby prostě tam bylo co nejvíc jako těch struktur, které nějakým způsobem běží. Jako. Co se dělá? Ne, takhle. Ano. A ještě znova? No, To neumí bublinu, ani. tam na tam. Jo, už to. No, tam málo ledu, víš. No. Ještě znova teda, no. Škoda, že tam ten led nemůže zůstat někde, po dobu. Takže můžu? No. To je suchý tam nejdlo, jo? Teď ne? Není vidět. Takhle, to je ten směr. Jo, pardon. Nejsem technický. Ten takhle. Bin Laden. Jak je tam Bin Laden, když to má víc kolikátých let? Třeba 80. Co? Ne, to je současný, že? Jo, no. Není z 80. Tak to je estetika z 80. Jo, z estetika z 80. Střelec. Tam vidíš, víš? To nová, nebo Weaver? No, Sigourney Weaver to byla, tady. Ukáž. Můžu? Pojď sem. Aha, Když přecházíme do diskuze, jestli bychom mohli slyšet ještě posudek. jo, pardon, to musíme ven, protože já to tady nepřečtu. Ne, Marian Karajan to dělal, tak Mariane, můžeš to od tamtu číst? To stručný, no. Tak povídej. Pardon, to se omlouvám. Delší dobu steruji práci Hlita Lacka, kterou oceňuji... Karlo, pojď blíž trošku. Mariane, teda. Delší dobu steruji práci Hlita Lacka, kterou oceňuji pro zjevné výtvarné myšlení. Zvláště tady, když to na pochopení pro výrazové potencista. Pro Hinka byla vždy důležitější cesta než cíl. A to pro mě taky. I když se mi zdá poněkud zavadějící název diplomního úkolu, pokládám jeho výsledek za výborný. Autor zdůvodňuje záměr práce z hlediska jeho zařazení do dějinných souvislostí a porovnání s cestami vědy. Spolehl se galerijním pojetím díla na oslovení publika s důvěrou vůči pravosti. On se odvolává na Andy Warhola, který odmítal soudit dílo podle a priorních kritérií. Jak řekl Andy Warhol, budu dělat umění, tam žádná kritéria nejsou, tam projde všechno. Je pozitivní, že diplomant koncipoval svůj objekt využitím banálních prostředků s ohledem na prostředí, jenž se s ním spojuje optickým zrcadlením. Pokud chcete vytvořit něco fantastického, musíte použít věci banální. Jinak se obrací na vodokritické a mechanizmy na Kingoviho, na kinetické světlo Caldera, rozpojující světelné na Franka Malinu, světelné vaporské vycházející se světelného zdroje a utvářejí fascinující barevnou půdu. A tak dále.
Jinak připomíná divákovi dětskou zkušenost s foukáním mýdlových bublin, také však dojmy aktuálních atrakcí, heren či reklam. Podstatný je nápad, který proměnil technický proces pro vizuální podoby uměleckého oddělení, jemuž dominuje rytmus, napoutnutí a zmizení barevných bublin vystupujících z potvory skleněného stolu pomocí suchého ledu. Celý objekt stolu je důmyslně konstruován, aby umožnil dát do pohybu proces vizuálních změn, které se promítají do okolí s překvapivou jemností poetické povahy. Jinak do poslední chvíle sobě i nám nechával otevřené dveře možným interpretacím. Dílo je založeno na určitých předpokladech fyzikálních zákonů vedoucích nejistému výsledku. Tak já při své tvorbě necítím potřebu připomínat jednotlivé zákony a poučky. Když najdeš cestu bez překážek, určitě nikam nevede. Koncepční pojetí předložené práce, doložené považení o požadovanou dokumentací, mě přesvědčuje, abych navrhl udělení excelenské dokumentace od prvokonec. Jedničku. Dobře, děkujeme. A takže můžeme zahájit rozpravu. Tak teď se bavit o té estetice, ne? Teda, nebo... Ono to funguje opravdu, jako když jsme byli v sauně, a říká takový ten proces, že se přelejvá, jako to jo, takže vlastně na ty kameny, jo. Ta performativnost je tam strašně zásadní v podstatě, když ty u toho nejseš a neděláš tuhletu akci, a není to vlastně ta bublina, ta projekce spojená, tak to vlastně jakoby je to takovou ty jsi divák, já jsem DJ, že jo? Jo, já to beru, ale kdyby se chtěl někde vystavovat, tak musíš u toho furt být v podstatě. A musíš furt být. No, jestli si to uvědomíš, tu performativnost. No jasně, no tak to vysublimuje do večera, prostě už ten suchý let nemám, že jo, byl jsem 8 kg, že jo, já vím, že jo, to je suchý let, že jo, to je. Ano, taková je performativní akce, prostě, kdybych měl někde předvádět v nějakém jako klubu, no tak prostě budu říkat, hele, prosím tě, ty mi dávej prostě peníze na suchý let a já dělám tu akci, že? Ty jako víš o tom, že tato věc je performativní, že musí být ta performace u toho jako součástí, že nemůže to fungovat Ano, to je jasný, to znamená, že přijde pozdější divák na diplomové práce, budeš tady? Ne, to poběží na televizi. To poběží na televizi. No. Nebo jako já nevím, no tak můžu každý den kupovat za 400, ale jako myslím si, že to ani není nutný. Tak jako samozřejmě, že prostě, samozřejmě, že to není jako trvalá věc, jako, a já tady vlastně jakoby poměrně, myslím si, že za velkou snahu utvářím jako jenom vlastně projekční plochu a ta projekční plocha je tenhle ten stůl, já si to uvědomuji samozřejmě, jako je to prostě, je to spektakulární asi teda, no, ale jako... To není, to se nemusíš obhajovat. Já nevím, jako, já mám pocit, že... Stále není nadávka pro někoho. No, pořád ještě pro někoho ne. Já mám teda k tomu jednu výhradu, která mě trošku znervozňuje, že takovou tu doslovnost té bubliny, to trošku, musím říct, jako... No, ale to je... Že světle nafoukla bublina, jo, takováhle. No. Tohle to mě tam rozčiluje. Tohle je ta popisnost. Ono totiž... Já vím, ale to je prostě... Pisklíčka jsou ta diskotéka, víš. To je to dřevo, to je ta... Jako to je celý vlastně to má celý to má tu estetiku. Jako okay, tam je dotaz. Vy si to zeptat, jestli nemohli tu rozpravu provést mimo to Mimo, je tady dusno. Ano, může. Nějakým způsobem hlasujete na práci Franka, Maleny, mě zajímalo, jakým způsobem. Frank Malena byl člověk, který prostě dělal, vyvíjel zbraní. Jeden z mála lidí, který se snažil opravdu vytvořit systém, jak co nejefektivněji zabíjet. Dělal to pro Američany, byl jeden z prvních lidí, ještě s jedním člověkem, který nevím, jak se jmenoval, opravdu se nespomenu, ale vyvinuli pevný paliva, na který lítaly raketoplány ještě do roku 2011, nebo já nevím, kdy skončil ten raketový výzkum. Takže spíš navazujete na nějakého... No, a já se tomu dostanu. A on vlastně
najednou měl pocit, že toho zabíjení už asi bylo dost. Tak najednou přijel do Francie a tam zjistil, že by se dalo taky z toho třeba dělat umění a že by se dalo dělat to umění jako kinetický. A mě nejvíc asi oslovilo na Frankovi Malinovi věc, která se jmenovala meditativní obraz. Ten člověk tenkrát nevěděl, že my dneska budeme obklopený prostě plazmama a LCD displejema, ve kterých jako poběží internet. On nevěděl, ale přesto se snažil prostě udělat jakoby určitý takový jako obraz vlastně na základě jakoby kinetických jako sklíček a folií, které se nějakým způsobem točily. A prosazoval tuto věc jako meditativní obraz do každé rodiny a mně přišel tenhle naivní přístup jako strašně vlastně jako na tu dobu to zřejmě bylo jako revoluční, ale pokud, já o tom vím taky málo, ale pokud aspoň něco o tom vím, tak tam je důležitý to, že vlastně jako ta vizualita, kterou máte před sebou, ještě jako v té genetické podobě, žádným jednoduchým způsobem nepoukazuje na způsob, jak je vytvořená. Že vlastně ta přitažlivost, že jako to Malin je hodně v tom, že to, co před náma jako vstává, nejsme schopni jednoduše jako odvodit, z jakého aparátu se to děje. Jo? Že vlastně ten obraz, aspoň pro mě já myslím, že ten pocit máme jako stejný. To je o tom, jako, že prostě, že já chci, aby se ten obraz hejbal. To je jako jedna z věcí, kterou jak já tomu rozumím, je, že vlastně jako tam není nějaká jako přímá úměra prostě mezi tím obrazem a tím aparátem. A že vlastně ten obraz právě, jak se jako plní a tak dál, že vlastně je tak spektakulární, tak přidažlivý a přístupný komukoliv a demokratický kvůli tomu, že to je pro ten čistý spektákl, že nás přitahuje ta vizualita. No a když se prostě podívám na další věc, tak v zásadě to je tradiční prostě jako videoprojekce na Googlinu. Tak mě zajímalo, jako, jakým způsobem by se dalo prostě stáhnout k tomu Malinovi, který vlastně vyvinul takovou jako oporu, která pro nějakým jako pro radikální způsob na svou dobu překračuje prostě ty možnosti té doby. Zatímco vy, jak jsem to viděl jako s tím řetězem, spíš používáte určitou estetiku jako archaickou, jo? Tak mě zajímá, když to tam zaznělo v tom posudku, když sám já se nesnažím jako nic překonat, ale... No, když tam zaznělo, že se to v tom autoru mě... Já si jenom stále tím způsobem, že prostě, že ten člověk mě oslovil v tom, prostě jako jak se snažil prostě těm lidem dát tu vizualitu. Nejdřív to člověk, který vyvíjí zbraně prostě na zabíjení lidí a najednou přijde do Francie a řekne, budeme dělat vizuální umění, budeme dělat obrazy, na který se bude dát koukat dlouho, protože se hejbou jako. A je to v té době, kdy je ten kinetismus. Já si myslím, jako, že... Já jsem se pokusil popsat, proč se to podařilo a myslím, že to jsou nějak souvisí mezi tím obrazovým aparátem a říkám, že mám pocit, že žádným způsobem vám se to nepodařilo, jo? Nebo nevidím tam naprosto žádnou souvislost jako s něčím takovým. Pokud mluvím tam o nějakém objevu, tak mám pocit, že... Já o žádném ale objevu nemluvím. Mám pocit, že ta práce se tak nějak jmenuje. Nebo já nevím, jestli to jmenuje. Já jsem řekl, že pseudovynálezce je pracovní název. Jo, a prostě to znamená, dobře. Co je pseudovynálezce? Pseudovynálezce to je člověk, který má určitý cíl, který je pro něj určitý fatum. Takže to je úplně banální příhoda o tom, že se bude promítat na bublinu. To je v tomto případě jasné, ale ten člověk prostě se snaží dotáhnout tuhletu vizuál vlastně show, jenom tohleto se snaží dotáhnout do určitého výsledku. A do poslední chvíle neví, jestli to bude fungovat. Já opravdu před 5 dny jsem nevěděl, jestli to bude fungovat. Nevěděl jsem, jestli můj předpoklad je správný. A já jsem ten člověk, prostě jako s tím, že to je aparát. No, že ano, že vytvářím vlastně ten aparát, že vlastně já vytvářím cestu k tomu, jak k němu dospět. To znamená, že nachystáte ten aparát, který ještě vizuálně podepře ten chtěný výsledek. Nebo, pardon. V tom, to je pro vás ta... Já nevím, v čem, já vůbec nevím, kam jsem míří teďko. Jo, nevím. Jako jestli to je málo, nebo jako... Ne, já jsem chtěl hájit to, co jste vzpomenul, že existuje termín pseudovynálezce, toto pojetí
ve vašem pojetí člověk, který si vymyslí promítat na bublinu nějaký spektákl. A ne, tak pseudovynálezce je něco jiného, než já, jako, který vytváří tu vizuální show. Já jsem tam pro mě, třeba i to, co jsem psal v diplomové práci, je rozdíl mezi umělec jako pseudovynálezce a pseudovynálezce. Protože pseudovynálezce to je člověk, který chce mít úspěch, který věří v to, že dostane Nobelovku. Já nedostanu Nobelovku, já tady dělám vizuální show.